Stále čekám na signál. On nepřichází, nevím už jak dál. Ach jo. Lidi, mě to tak strašně štve. Budu k vám upřímný. Jako, myslím si, že to je tak měsíc, co nevyšly žádná videa. A dost mě to už začíná vytáčet. Věřte mi nebo ne, ale už mě to opravdu začíná pěkně vytáčet. Jenomže bohužel na tu PC sestavu se prostě čekat musí. Ten pocit, kdybych utratil těch 10 000 korun už předtím, tak jsem měl PC sestavu už měsíc a půl, možná dva. A videa už normálně vycházela pomalu co druhý den, ale bohužel... Bože. Já jsem říkal, že budou vycházet taková menší videjka, které nebudou mít moc velkou kvalitku, to jako toho jsem slíbil, nicméně... Co chcete točit, když prostě nemáte techniku? Mě tady teďka akorát svítí televize, na které jsem si zaplnil nějaký bílý motiv, abych měl nějaké světlo, jo? Aby na mě něco svítilo, protože to celé natáčím teďka na svůj telefon. Já prostě nemám na co natáčet. Prostě nemám. Já noťas, který mám teďka kvůli škole, tak je vlastně přes 10 let starý a neutáhne nic. Tam je prostě procesor s 1 GHz, dvěma jádry a 4 GB RAM, ze kterých je možno použít asi jenom 3, myslím nějak tam je. 3, 3,5, teď nevím nějak, tak to tam je. Takže jako úplně shit, no. A to ještě mi ta obrazovka jakože problikává, jsou tam také čáry, které se střídají na obrazovce, to je podle mě grafika vají, jako jo. A na tom se prostě editovat nedá. Chtěl jsem to zkusit, že bych třeba tam dělal menší editační ty. Ne, prostě, jako nejde to. Nejsem schopný, nejsem prostě schopný. Ach bože. Ani nevíte, jak mě to štve. Prázdniny půlroční jsou za námi. Teď se vzděláváme. A vlastně nic neděláme. Ach bože, proč? Proč? Jako, už to mělo být, minulý víkend už se mi ten známý ozval, že už by relativně mohl být počítač sestavený, všechno nainstalované a mohl mi ho dokonce i dát, jenže to by se nesměl využít. Nesměla by se prostě využít ta možnost té karmy, nebo toho zákonu schválnosti. A tak, to je přesně ono, zákon schválnosti. A ten prostě zajistil, aby základní deska, která dorazila, byla nefunkční. Takže čekalo se prostě na novou základní desku, do toho se samozřejmě stala menší událost, která nebyla na mé straně, ale na té jeho, kterou on musel samozřejmě vyřešit, což mu nevyčítám, samozřejmě, ať si řeší své problémy, jak chce. Já jsem konec konců ten, kdo čeká. Jasné. Takže údajně by to měl být tenhle ten víkend, což máme 19 a 20. Pro ty, co nechápou, 19. a 20. září, ano, jenom pro upřesnění. Takže asi tak, no, jako já jsem vám chtěl jenom tady předat další video informační, že jsem neumřel, že stále žiju. Konec konců, jinak bych netočil tohle video, že jo. A řekl jsem si, že prostě musíme to vydržet. Nicméně, pokud máte i zájem nadále o nějaké další videjka, tak určitě zůstaňte na mém kanále, budu za to moc rád. Jo, ještě nevím, jak pojmenuju celkově tohle videjko, jestli to bude něco takové jenom na odlehčení, víš co, nechci to zbytečně natahovat tohle video nebo tak. Jenom taková ta informačka, že stále vám děkuju, máme aktuálně 53 odběratelů, za což vám opravdu moc děkuju, lidi. Nevím, kdo je teda ten 53. odběratel, protože statistiky videí jsem neviděl už tak půl roku, abych řekl pravdu. Takže jo. Jinak díval jsem se, pravda. Na statistiky jsem se vlastně díval, nedíval jsem se na odběratele jako v poslední době, ale díval jsem se na odběratele jako celkově. A 60% z vás nemá u mě daný odběr, takže pokud byste byli prosím tak hodní a hnedka potom, co začnu zase normálně točit, mi ho tam dali, jo, já za to budu opravdu moc rád samozřejmě, ale do ničeho vás nenutím.
Můžete také sledovat můj Instagram frajer2020, no ani malým, když to tam naklikáš, frajer2020 dohromady, tak podle loga už mě samozřejmě poznáš. Takže to jenom takhle. K tomu krátce, to jsem řekl. Ještě něco? Jo, to jsem chtěl. Žijte hlavně ve zdraví, nestěžujte si na roušky, přeci jenom je to taková ta úplně nesmyslná ochrana proti koronaviru, že jo, takže nemusíte si vůbec stěžovat, všechny nás to ochrání. Ani hovno, ale chápeš. Takže žijte akorát ve zdraví, prostě hodně zdraví přeji všem a doufám, že tahle ta doba temna brzy skončí. S tímhle výrazem mám fakt co mluvit, ty vole. Oh. Neberte to ve zlem, nic jsem neřekl. No. Každopádně děkuji, že jsi zhledl tohle video, že jsi se dokonce až dokonce, já už ani mluvit nemůžu. Ne, já to vzdávám, čau. Ne, já to vzdávám, prostě ne, ne. Jenomže já to nějak ukončit musím. Takže ještě no. To je tak, když dlouho nevystupuješ před kamerou. Takže jo lidi, já vám děkuji za zhlednutí tohle videa. Pokud se ti video líbilo, což nevím, co se ti na to mohlo líbit, ale chápeš, dej like, případně odběr a nějaký hezký komentík. Nezapomeň mě sledovat na mém Instagramu ještě jednou, frajer2020, pěkně polopatně maličkým dohromady, jo, a máš to, podle loga mě najdeš. A já se na vás budu těšit v unboxingu na můj nový počítač, který by měl být tenhle ten víkend. Měl. Ne, že bude, ale měl. OK? Tak jo. Jaký film si vyberem asi na večer? Já bych měl točit na YouTube a ne se tady dívat na filmy. To si nevybereš. Fakt si to nevybereš. No nic lidi, já teda valím. Vy se teda opatrujte. A jak jsem řekl, v unboxingu na můj nový počítač se můžete, jo, v pohodě. Víte co? Konec. Mějte se a v dalším videu. Čau.